Já vás vítám u dalšího videa na tomto kanále. Dneska tady máme pokračování naší lifestyle série. A dneska se toho stane hodně. Dneska si půjdeme zafajtit, ale nejsem si vůbec jistý, co mají ostatní nyní za gear. Já mám úplně obyčejný gear na tomto serveru. Sice mám Full Rage Protection 4, ale to tady na tom serveru nemusí nic znamenat. Ostatní lidi tady můžou mít vymaxované věci, nějaké custom věci. Takže nevím, co mě čeká. Ale udělám všechno pro to, abych přežil. A tady se bude ta otázka. Podaří se mi přežít? To dneska zjistíme. Můžu mít rovnou na to. Za kamerou jsem se hodně připravoval. Můžete vidět, mám tady potky, mám tady nějaké geply, mám tady sekírku, luk, power 4, nějaký dobrý gear, nějaké náhradní sety, abych náhodou mi něco prasklo, štít a hodně šípů. A samozřejmě nějaké perly. Nevím, jestli to může stačit, bojím se, že mám těch geplů málo, ale tady se strašně špatně sehnávají geply, takže to nám bude muset bohužel postačit. A já myslím, že to nemusím zdržovat a můžu být rovnou na to. Nevím, jak toto video bude dlouhé, jestli chci hnedka na startu, tak nevidím to nadějně, ale pokusím se přežít co nejdýl. Jediné, co mi zbývá, je už jenom skočit přímo tam dolů. Trošku se bojím. Let's go. OK, a zdráme. Potřebujeme se najít nějaké lehké oběti, což vidím třeba tam. Zkusíme ho ulovit dneska ze startu takhle. Nebo si mě plně nevšimnul. Jde rovnou za mnou. Oh no. Já tady nemůžu používat perly. A toto byla ta chvíle, kdy jsem si uvědomil, že jsem v háji a jediné, co mi zbývá, je se prostě bránit. Oh no. Zjistil jsem, že tam perly nefungují. No. No, naštěstí mám v Enderbedně. No, nemoc věcí. A teď jsem si uvědomil, že musím pobrat všechny svůj náhradní gear a vypravit se na tam místě, kde jsem umřel. A pokud tam ty věci budou, tak jsme zachráněni. Ale to se nebude tak jednoduché. Dobrá, já zkusím utíkat tam, kde jsem předtím umřel. Což bylo, myslím, že někde tam, ale nejsem si jistý. Jsem tady. Nikdo po mně nejde. Dobře, right? Dobře, to jsem si jenom myslel. Anyways, kašlu na to. Já vím, toto je combat log, ale já nechci o to znova přijít. Hele, combat log to nebyl. On se ten bodec mě ani nedotkl, takže to bylo prostě, že mi spadl internet. Jo? Right? Můžeme se zkusit napojit, I guess. Jsou moje věci, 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 moje věci. Můj bože, moje věci, moje věci, moje věci. Jsou moje věci, kam? Počkat? Mám se dobře slyšíte, doufám, že jo? Chvilka nostalgie. OK, teď to byla chvilka nostalgie, ale teďka je čas se vrátit zpátky k lifestylu. Se napojit. Hello? Pojďme odsud pryč, kámo.
měla něco odejít. Chci se odejít, prosím. Let me go, please. Dobré, tady jsme v chillu snad. Tak jo, máme zpátky své věci, takže máme zpátky meč, chestplate, máme zpátky gameplay, máme zpátky náš luk. Máme na konci naši... Počkat. Tak. Takže tady nikoho nevidím. To někde je. To je nějaký dobrý hráč. To se mi nelíbí. To je nějaký no armor, ale ten strašně umře. Ok, zatím chillujeme. Možná bych to trochu šel obcházet, když tady jsem se toho stěno se mi actually líbí tady. Můžeme zkusit trošku blíž. A při nejhorším prostě zkusit fajtit, když jako nevím to nadějně, když bude když ty gapy tady actually jsou také nerfnuté. Nechoď sem, nemáš důvod jít sem. Helma. Máme problém. Co tady? No way, mám zpátky věci. No way. No way. Whatever, ten loot potřebujeme. To už vlastně nepotřebujeme. Tak. Mám zpátky naše věci, ale potřebuji někoho zabít nutně pro sedíčko, takže to asi nějak nepůjde, protože nebudu z toho nějakého killu, ale zde nemám, no, musíme zabít někoho toho randomáka, prostě. Diamond Gear by to chtěl. Dobře, máme zpátky naše věci, nerad bych o ně zase znova přišel. Vidím naši kořist. Oficiálně vidím naši kořist. Vidím 2 kořisti. Oficiálně vidím 3 kořisti. Je dead? Druhý dead? Kam já mám potky, mě otečeš. Co se kákám? Třetí dead. No. That's it. Well. Co tady podáváš, kámo? To chci. Je tady nedrejtě, ale... Co mohl čekat toto? No. Well. No, tak to dopadlo nějak, jak jsem moc nečekal. V jednu dobu jsem měl zpátky všechny své věci, dokonce 2 říčka navíc. Teď zase nemám nic a mám 9 říček. Do příště se vyzbrojím víc. Připravím se víc. A snad neumřu tolikrát. Málem jsem měl všecko. A dokonce víc. Ale já jsem chtěl víc a to se mi nevyplatilo. Na to jsem doplatil tím, že jsem nakonec přišel o všecko. Úplně o všecko. Mohl jsem mít všecko, ale nakonec mám nic. To bylo všecko pro toto video. A doufám, že jste si video užili. Děkuji za slednutí a se uvidíme jindy. Ale příště už budu připraven